Taky si bez kafe neumíte představit jediný den? Já tedy rozhodně ne. A proto je skvělý být přímo u zdroje. U nás v praždírně Ignác kafe pražíme každý den. Náš pražič dbá na to, aby výsledný chuťový profil kávy vždy odpovídal zemi původu. Je to sice dřina a občas trochu alchymie, ale výsledek za to fakt stojí. Kafe u nás také pravidelně ochutnáváme. Moje oblíbená část. Páka nebo automat? Naše kafe se hodí pro všechny druhy kávovarů. Jen tak mimochodem, všechny tyhle stroje si u nás můžeš i pořídit. A jestli dáváš přednost filtrovaný kávě, naše kafe od IG Coffee Roasters si jednoduše zamiluješ. Za ty roky jsem našeho kafe vypil fakt hodně a musím říct, že mě pořád dost baví. Tak se podívej k nám na e-shop nebo se za námi zastav osobně ochutnat na showroom. Budeme se na tebe těšit.